Tak, my budeme chvíličku se tady bavit, ať Zdeněk stačí najít podklad z Karuza. Tak Jitko, tobě kolik? 14. 14, jsi teda vybrala pěknou pecku z 80. let. Víš, do toho, kdy jsi naspíval? Ne. Petr Kotva a Standa? Hložek. Neznáš. No jo, já už jsem už ta generace starší. Tak můžem? Ano, holky z naší školky a Jitka Kočí. Jit, už vydržte, to nám naskočí ten text. Dneska tady bohužel nemáme plátno. Jindova tady bývá, dneska se někde zatoulalo, takže nevidíte ten text. Tak, jo. A je to ta nová verze. A třeba dostaneš bombonek, tak zkus. Jahůdka červená, v zelené peřince, já si ji utrhnu a dám jí mamince. Mamince z radosti, z lásku a starostí. Tak to si zaslouží potles pro maminku. To já to chci slyšet. Tak jo. Medvědi nevědi, že turisti nemají zbraně, až jednou procitnou, počíhají si na ně. No skvělý, ne? Tak na osm. Takže on nám zaspívá, rada vám zaspívá písničku od Sagvana Tofiho, Dávej ber, si říkal. Tak jednou mi fotr povídá, takže dobře, ne, tak to by, takže to bude Ivan Hlas.
Jednou mi fotr povídá. Marcel Woodman a jednou mi fotr povídá. A co ti povídal fotr? Já kouřím. Co? Abys nekouřil? No vidíš. Tak vydrž chvíličku, než to tam načtem. Jardo, a kolik ti je, se teda můžu zeptat? 23. Hezký, hezký. Vidíš to? Ty jsi byl v Praze. No a měl jsi nějaký... Teď máš nějaký koncerty nebo něco díky té televizi, co? Ještě ne, ještě ne. Jak to? Teď už je to skoro 2 roky, ne? Co? Nejsou finance na to. Nejsou finance? To znám. Tak jedeš. Tak jenom mi fotr povídá. A přidejte se, pokud to umíte. A jedem na to! Čas nás tlačí, jsi navíc. Takže potlesk po Jardovi. Jarda! Děkuju.